Tak začíná zase všechno na novo. To je přesně ta bronzová aréna. Sice takzvaně nejlehčí, ale pak na konci mě někdo sejme a můžu jet znova. K tomu vytáčení karet, těch speciálních karet, se jen tak člověk nedostane. Taková lama mě porazila. Jak je tohle možný? No, aspoň jiný než černý, jo. Jdem na to. No, dobrý, no. Nezačínám, žádná mana. Aspoň, že přišla teď, to dvě, no. Tak co zase? Zase tady ty taktiky. Dvě různý many. Ale jo, to může věštit zase špatný balík. Že to někdo blbě sestavil. A že by mě se nějak dařilo. Nemám money, nechci nic zahazovat, tak musím vyložit. Holiče vyložím tak. A příšerku. Dobře. Tak příšerka nic. No a teďka on mi tam zase bude. No tak já nevím. Tak teď tady vyložit štít. Teď se budu šetřit. Pět mám. Voholit ho nemůžu, nic s ním nemůžu dělat. A to zase platí jenom ten zelený štít. Mana. No. No, on bude hloupej, on bude vykládat jenom tyhle. Dám si sem ničiče, abych mu to mohl zničit. Žádný holení nebude. Tak. 11 modrých mám, takže si vyložím kopírák. Mám si vykládat kopírák, on se nic nebude mít. Ale nic jiného mi nezbyde. Aspoň si naberu nějaký jeho many. Svoje. Jeho. Lighting, to mi je na nic, když na ně nemůžu mířit. Teda, že by vyložil něco tady za ty hnědý many. Klízání karet si vemu. A zničím mu manu. Tak, abych neměl moc. Kolik vůbec stojí tohleto? 13. A on má upgradelýho, ten stojí 14. A já jsem na pokraji smrti. Vyložím štít. Podívám se, co tam mám dál. To se mi líbí. Co tam má on? To je na prd. Tak. Takže teď se hýlnu do maxima. Nejdřív mu zničím dalšího holiče, pak se hýlnu do maxima, potom tohle nepoužiju. Podívám se, co mám manu samozřejmě. Co má on? Draka. Dalšího upgradelýho draka. Už trochu přehání, to se těžko zbavuje i s tím štítem. Tak jdem dál, tohle zahodím. Holící strojek, ono to i tak vypadá jako holící strojek. Na žiletky. Tak já si vemu. Heal si hodím na sebe. Zničím mu manu. Moc těch man nemám, no. Každý zničení se žere dvě. Vemu si něco. Manu. Vemu si něco od něj. To rovnou zahodím. Se blesky. To kolik on má? 14. No tak teď už vyloží dalšího draka. Takže já musím vyložit štít. Zničím mu manu. Vemu si svoji kartu. Tak to jsem měl udělat obráceně, sakra. Nejdřív jsem si měl vzít vyložit štít, pojznout je. Dobře, tak ještě počkám tři kola. Tohle taky zahodím. No. I když mohl jsem asi zahodit toho draka. No, zase, když na něj ušetřím,
Tak ho s tím rychle do klepu. Mana, zničím mu jeho manu. Vemu si svoji kartu, což je mana. Vemu si jeho kartu, což je Stone Skin, a jsem si to myslel, že si bude chtít doplňovat HPčka tady tím. To si ale moc nedoplní za 13. No jo, mám 10, no tak. Já mu asi ukradnu ještě manu, ať mi přibývají rychlejš. No a to je asi všechno. To si tam klidně dávej, já ti to sejmu. A sejmu ti to rovnou tímhle. Pak ti sejmu ještě jednu manu. A budeš na mizině. Tak. 34 karet, 28. Dobrý, líznu si další. Další kopírák asi nechci teďka. Tady si dám Stone Skin. Pak si... Ne, nekouknu se. Nic, šetřím na draka. Jo, tímhle si chceš generovat many, hnědý. No, dobře, mana. Ještě nemám na draka, jak to. Musím vyložit zase. Jo, takže teď udělám moji ďábelskou taktiku. Vyložím zelený štít. Tím ho budu pojznovat. Zničím mu manu, už nemá žádný. Podívám se na další kartu, což je mana. A jeho kartu, no. Chybí mi jedna mana na vyložení draka. Toho stejně nebudu moc vyložit. Protože budu muset použít štít v dalším kole za 5. A možná o 2 kola dál. No, takže já se ještě podívám na jeho. Dobrý, to je mana. Ta mi pomůže. No, tenhle se nepojznul a ten se asi ani nepojzne, protože má útok 1 a neprojde skrz ten štít. Takže ho ani nepojzne ten štít nikdy. Jo, takže já se podívám, co mám dál. Pandemonium by utočilo stejně jenom na tohle. Potom vyložím, já vyložím draka. To ještě přežiju chvíli tady s tím štítem. Jo, to je dobrý. Tak. A ne, nebudu se už dívat, co má on, jenom ho zničím tady ten, tady tu manu. Tak a jdu dál. No jo, už mám na štít. A je to ještě pojízdné víckrát, tak. A tak tímhle můžu pojznout aspoň tamhle toho hnědýho, jo. Tak. Zničím mu manu, ne, nebudeš si tam vykládat. Žádnej drak už ti nepřijde. Tak. Podívám se na svojí mana, nepodívám se radši. Ale jo, ještě se podívám, ještě jednou kolo. Jedno kolo takhle projedu se zeleným štítem. To oni aspoň rychlejší cípnou. Zelený to můžu vyložit. Nemám mu co ničit. Tak si podívám na svoji kartu, to je taky ničení, tak já hodím pandemonium, to se mi tady zbytečně překáží. Chcípli ty hnědý. Pak se podívám, co má on, lighting, to mi je na nic, to mi zničí mýho hnědýho, dobře. A já si tam už dám ten štít. Tak. A ještě si vyložím kopírák jeden. Tak. Chcípněte. 2. Tak. On se malinko healnul, ale moc mu to nepomohlo. Mana. Zase nemám co ničit. Tak co pak má on? Na to ušetřit nebudu. Co mám já? Enchant. Tak já si to jen tak takhle vyplejtvám na zbraň třeba. A co 4 man, to bych se mohl trošku healnout, no počkám. Kolo, aby se mi tady něco nagenerovalo. No, a máme to vyčištěný. Tak já se vzpomínám. Další nějakou posilu mana, co má on? A něco hnědýho. No, tak to si vezmeme dvakrát.
Sice to nemá útok. Může to zastavit nepřítele. Na jak dlouho to zastaví? Na jedno kolo. No. Tak já si sem dám. Tenhle štít, hele, ušetřil jsem na draka, takže ani se k dalšímu kolu už nedostanu. Respektive on. Tam výnuse. Otočím mu 0 na 0. Tak. To je důležitý. Bez toho by to nešlo. Ještě si vyložím jako zbraničku novou. A jdem do výhry. Tak. Zatočíme. Penízky. Karta. Dobře. Znova. No, nic. A naposled nic. Tak, ještě potřebuji čtyřikrát vyhrát, ani jednou neprohrát.